Ahoj všichni, vítáme vás u nového videa a v dnešním videu jsme si pro vás připravili tipy na aktivity, který možná podobně jako my už docela dlouho odkládáte a teďka mohl nastat ten pravý čas na to se do nich vrhnout. Volný čas se nám teď s koronavirovou krizí přesunul dovnitř, domů. Je naprosto v pořádku v této době odpočívat. Zároveň ale proč nevyužít té trochy času navíc k něčemu dobrému? Navíc to odvede myšlenky. Tak na co se můžete vrhnout? Vyčistit si štětce na make-up. My používáme tohle mýdlo přímo na štětce, ale můžete použít i jiné jemné mýdlo, ideálně takové, které používáte i na pleť. Případně šetrný šampon na vlasy. Nejdřív štětec opatrně navlhčete, a to tak, aby se minimum vody dostalo k rukojeti. Tuto část není dobré moc máčet, protože by se mohl štětec ničit a štětinky by mohly vypadávat. Pak už ho jemným kroužením namydlete, aby se mýdlo dostalo ke všem jednotlivým štětinkám. Můžete ho pak vymydlit do dlaně a opatrně vymýt. Pravidelné čištění štětců je důležité pro správnou hygienu, životnost štětců i kvalitu vašeho výsledného make-upu. Štětce pak nechte vyschnout na ručníku, a to tak, aby rukojeť byla výš než štětinky. Opět je to proto, aby se do upevnění nedostala voda. Další věcí, kterou můžete pročistit, je váš telefon. Pokud to neděláte pravidelně, pravděpodobně máte nepořádek v aplikacích na ploše. Projděte si je a smažte ty, které nepoužíváte. Pak si promyslete, které chcete mít přímo na ploše a které chcete zavřít do složek. Já například využívám skoro jenom složky, protože aplikace vyvolávám nejčastěji přes vyhledávání. Nepotřebuji k nim tedy mít rychlý přístup z plochy. Hodí se mrknout i na to, v jakém stavu máte galerii fotek. Pokud cvakáte jednu za druhou, můžete jich pak mít tolik, že už se k ním vlastně ani nikdy nevrátíte, protože se vám nebude chtít brodit tou spoustou obrázků. Čas od času je fajn fotky promazat. Například z té série selfieček nechat jen to jedno povedené. U iPhoneu můžete tažením prstu mazat celé řady najednou. To vám aspoň ušetří nějaký čas. I protříděné jsou ale fotky v telefonu často odsouzené k tomu, že na ně zapomeneme a neprohlížíme si je. Když už jimi procházíte, můžete si vybrat ty nejlepší a nechat si je vytisknout. My milujeme tvořit alba vzpomínek, kde si pak fotek mnohem víc vážíme. Častěji se k ním vracíme a dělají nám o to větší radost. To, co i Lucka dost odkládala, je třídění oblečení. Uf, ani teď se jí do toho teda moc nechtělo. Když se ve své skříni nevyznáte, ani své oblečení neunosíte a to je velká škoda. Proberte si, co chcete nosit, zašijte dírky a upadnuté knoflíky a vyřaďte to, co už neunosíte. Můžete to třeba nafotit a prodat, nebo až to bude možné, odnést do dobročinných sekáčů a nebo taky do kontejneru na textil. Zkrátka rozhodně ho nevyhazujte jenom tak do popelnice, protože to by byla velká škoda. Dopřejte si čas i na to, pozastavit se nad svými prioritami a cíly do budoucna. Promyslete si, kam míříte, čeho chcete dosáhnout, jakou cestou se chcete vydat. Na čem teď nejvíc potřebujete zapracovat, aby se vám to povedlo? Sepište si svoje myšlenky a plány. Dejte šanci novému návyku, který už díl chcete do svého života zařadit. My se teď snažíme zařadit každý den aspoň krátké jogové protažení, otužovat se ve sprše, omezit kafe na jedno denně, i když to nám zas tak nejde. A to nejpříjemnější, před spaním si zařadit aspoň pár stránek knížky. Tak to je od nás všechno. My budeme moc rádi, když nám napíšete, jaký aktivity vy teďka děláte, když máte třeba trochu víc času doma. A uvidíme se zase příští týden u dalšího videa. Ahoj! Ahoj.